vítejte ve středověku. Ahoj, já vás tady taky vítám. Tedy přesněji ve středověké slovanské vesnici, která na tomto místě stála již kolem roku 1000. Místo, kde se dnes scházíme, leží asi 2 kilometry za česko-bavorskou hranicí na bavorské straně. Jmenuje se Bernau. Až se sem přijedete podívat, najdete na okraji této moderní vesnice přitažlivou atrakci, doslova historický poklad. Tím pokladem je skanzen, muzeum pod otevřeným nebem. V něm můžete jako návštěvníci prožít skutečný středověký den. Tak do toho, je to tady vážně prima. Znáte dobře nějakou dnešní vesnici? Možná v jedné z nich bydlíte. A jestli ne, tak třeba jezdíte z města na venkov navštívit prarodiče nebo na rodinnou chalupu. To si jistě můžete lehce představit, jak vypadá dnešní venkovská domácnost. Ach jo, tak to já nemůžu. Moje babička bydlí v lese ve vykotlaném pařezu. Ale vlastně, jaká pak venkovská domácnost? Vždyť dnes se o té městské skoro neliší. Rozdílu je pramálo. Ve vesnické chalupě najdete mikrovlnnou troubu, koupelnu s teplou vodou, ústřední topení i Wi-Fi. Cože, Wi-Fi? Co to je? Houba nebo brouk? Babička má v pařezu pořádek. Tohle tam tedy určitě nemá. Před několika staletími to bylo ale úplně jinak. Ve středověku jste mohli žít vlastně 2 úplně odlišné životy. Jeden ve městě a druhý zcela jiný na vesnici. Před 1000 lety, tedy v 11. století, žila na venkově naprostá většina obyvatelstva. Zemědělské vesnice byly v tehdejším hospodářství nejdůležitější. Jak by také ne, když města tehdy ještě téměř vůbec neexistovala. Víte, jak velký byl středověký venkovský dům? Zdaleka nedosahoval takových rozměrů jako naše dnešní domy. Klidně by se vám celý vešel do obýváku. Oproti obyčejným lidem ve středověku dnes bydlíme královsky. Domy i byty, v nichž dnes žijeme, jsou oproti běžnému domu středověkého vesničana několikanásobně větší. Jedinými stavbami středověku, které můžeme přímo srovnat s dnešními obytnými domy, byly knížecí paláce. Cože? O čem tady jde řeč? Já bydlím v krabici od bod a mám tam místa dost a dost. Zda by ale dávní obyvatelé své domy s námi měnili, to není jasné. Možná ani ne. Všechno má totiž své pro i proti. Tak například postavit vesnickou chýši ze dřeva nezabralo ve středověku víc než měsíc práce. A dnešní dům, na ten cihlový, si počkáte nejméně rok. Obvyklou vesnici tvořilo v 11. století většinou 5 až 10 rodin. Jednoduchým výpočtem zjistíte, že počet obyvatel tak ve vsi nepřekročil 50. To však neznamená, že byste v takové vesnici tehdy našli jen 6 chalup. Nedílnou součástí každého venkovského sídliště byly také přístřešky na skladování zemědělských produktů a stavby určené k ustájení domácích zvířat. Právě takové stavby odkrývají při své práci archeologové a podle nich usuzují, jak vypadala práce zemědělců a řemeslníků před 1000 lety. Lidé řešili například otázku, kam s jídlem. Zpočátku se potraviny uchovávaly ve větších keramických nádobách nebo dřevěných bednách, uložených na podlahách domů. Později ve středověku však přišly na řadu rozmanité přístřešky. Lidé si totiž lepší prací zajistili větší zásoby obilí, luskovin, ovoce či mléčných výrobků pro sebe a sena pro domácí zvířectvo. Vesničané stavěli rozměrné seníky, níž muselo seno pro dobytek vydržet po celou dlouhou zimu. Stavěli také šopy na nářadí, které hospodář musel přes zimu opravit. A velmi důležité byly i sýpky na obilí. Obilné sýpky byste rozpoznali podle toho, že byly vyzdviženy nad zem na pevných kůlech. Myši tak neměli šanci. Myši, ty znám, ty mi ale vůbec nevadí. To kočky jsou mnohem horší.
Celkový obraz středověké vesnice dotvářel ještě ohrady pro pastvu dobytka, studny či samostatně stojící pekařské pece, jakož i zahrádky se zeleninou a bylinami. To všechno byste před tisíci lety našli v každé vsi. Až jednou budou archeologové zkoumat domy z naší doby, z počátku 21. století. Co myslíte? Jaký objekt asi nejčastěji objeví na dvoře za domem? Nejspíš asi bazén. Teď, jak je vlastně vybaven váš pokoj? Máte svůj psací stůl, svoje křeslo, svoji postel a skříň? Nic takového byste však ve středověku mít nemohli. Středověká stavení měla málo zařízení a byla takřka prázdná. Platilo to pro domácnosti prostého lidu, ale i pro obydlí vyšších vrstev. Nábytek většiny obyvatel vycházel z jednoduchého každodenního života. Především chybělo pro vás zcela samozřejmé vybavení, zařízení poskytující dostatek tepla. Po dlouhou dobu bylo v obydlí jen ohniště uprostřed. Otevřený oheň všech 10 lidí, kteří žili pospolu v chýši, rozhodně moc nezahřál. Až od 11. století byl oheň rozděláván v peci. A to už bylo přece jen lepší. Co myslíte, jaký byl nejdůležitější kus nábytku ve vesnické chýši? Židlička! Ne, židlička ne. Tak stoleček. Ne, stoleček taky ne. A, už vím, přece postýlka. Nejdůležitějším kusem nábytku ve středověké chýši byla postel. Z počátku středověku byste si ustlali na zemi. Stačilo rozprostřít slámu nebo kožešiny na podlaze. Stačil také žok naplněný třeba suchým listím. Teprve později si lidé zvykli na vyvýšenou postel, vyrobenou z nahrubo opracovaného dřeva. Postel ve středověku byla poměrně velkých rozměrů, protože v ní spala celá rodina pohromadě. Na měkké polštáře a prostěradla můžete rovnou zapomenout. Ty byly zvykem jenom v nejbohatších rodinách. Vy byste se ve 13. století přikryli nahrubo tkanou lněnou dekou a nebo kožešinami z domácích či ulovených zvířat. Tak to není nic pro mě. Celý rok sbírám peříčka na měkkou peřinku. A to je pak teplíčko. Ke spaní, ale i k sezení sloužily lavice. Ty nejjednodušší tvořilo jen prkno na čtyřech nohách. A co židle? Ty se vyskytovaly jen po skrovnu. Když už byste si ji do své jizby pořídili, byla by nejspíš třínohá. No a židle, jak známo, patří ke stolu. Ku podivu byl právě stůl do 11. století spíše vzácností. Vesničané měli v domě stolní desku sestavenou z fošen, která se v případě potřeby položila na dřevěné podstavce. Ty bývaly ovšem složené u stěny v místnosti a přinesly se pouze v čase jídla ke stolování. U stolu stávaly lavice se stěnou za zády, a to jen po jedné straně tak, aby stolující stále viděl na vstupní dveře. A kam si na noc uložím kabátek? A kam čepičku? Nebyla by nějaká malovaná skříň? Nic podobného skříni byste ve středověké vesnické chýši nenašli. Běžné věci, včetně oděvů, se zavěšovaly na háky. Menší předměty jste mohli uložit i na hrubé police a do výklenku ve stěnách, vytvořených již při stavbě. Pomoci by mohl ještě jeden veledůležitý kus nábytku, který měl klíčovou roli ve středověkých příbytcích. Byla to truhla. Do ní lidé ukládali nejcennější majetek. Pro zabezpečení truhly bylo její víko a často i stěny okovány a zajištěny železnými hřeby. Kam jsem jenom schoval to koště? Do truhly nebo pod postel? Jaký je váš nejoblíbenější den? Odhaduji, že pátek. Začíná totiž dvoudenní víkend a na ten se těší každý. Ve středověku byste však tolik volna neměli. Odpočinek si lidé mohli dovolit jen v neděli, ale také je pravda, že i středověk měl řadu svátků, kdy byla práce dokonce zakázána. Takových dnů bylo asi 50. Středověký čas byl vůbec zajímavý. Většina lidské činnosti byla vázána na sluneční světlo. Čas se měřil mezi východem a západem slunce.
Po většinu středověku čas pro lidi určoval kostelní zvon. Jeho zvuk odbíjel 7 nebo 8krát za den. Zvony ohlašovaly rolníkům a řemeslníkům třeba hodinu úsvitu kolem 5:30 ráno, pak například tercii, tedy 3. hodinu dne v 9 dopoledne, a k večeru ohlašovali soumrak, takzvané nešpory. Hodina spánku se odbíjela po 7. večer a v noci se nikdy nepracovalo. Cože? Nepracovalo? Ale my, Skřítkové, přece zametáme a uklízíme jenom v noci. I středověcí lidé se chtěli pobavit, dobře se najíst a vyspat, aby načerpali sil k práci. Jejich zábavy byly však zcela jiné než naše. Ostatně, vždycky se dobře najíst také nebylo možné. Jít spát hladový bylo zvykem, najíst se do sytosti výjimkou. Lidé se ale těšili více než my z různých tradic. Třeba pořádali karneval s maskami o masopustu, nebo posílali děti do vsi s řechtačkami a klapačkami na Velký pátek o Velikonocích. Slavili se významné události spojené se životem Krista nebo různých svatých. Oslavou těchto svátků však nebyla hostina, ale naopak půst, tedy omezení jídla na určité období. A jaké jídlo bylo o půstu zakázáno? Většinou byste si museli odpustit maso a uzeniny. A teď si představte, že takových postních dní bylo ve středověku až 120 v roce. Ale na hostinu přece jen také nikdy došlo. Třeba o dožínkách po sklizni obilí se hodovalo u medových koláčů a na svatého Martina se již od dob středověku připravovala pečínka. Mňam, mňam, koláčky a pečínka. A kdyže už bude toho svatého Martina? Co zajímavého říct na závěr? Snad jen ještě pár slov o tom, co by vás mohlo zajímat nejvíce. O středověkých dětech. Že právě děti neměly tenkrát lehký život, není třeba pochybovat. Doba byla jiná. Dětství trvalo krátkou dobu a moc času na hraní a zábavu nezbývalo. Třeba už od 11 let by vás čekala služba nebo každodenní práce na poli. A hračky? Ale ano, nějaké by přece jen byly. Rodiče by vám je ale vyrobili z předmětů denního užití. Panenky ze slámy a kousku látky, koníčky ze dřeva, lodičky z kůry a barevné kameny pro různé hry. Houpačky již tehdy také existovaly. Panenky, lodičky, to mezi těmi hračkami byly určitě i nějací Skřítkové. A co nás čeká příště? Cože? To už je konec? Co kdybychom si tak něco ulovili? Na co byste měli chuť? A hodila by se vám nějaká kožešina nebo trofej na stěnu? Ale pozor, třeba to nebude tak jednoduché. Kdo mohl ve středověku lovit a jaká zvířata vlastně? To si řekneme v dalším filmu. To by mohlo být moc zajímavé. Tak už se na vás těším.